Ještě letošní roce čeká několik akcí. Stejně jako minulý rok jsme i letos přijali pozvání na soutěž Čermákovo Vysoké Mýto, která se koná 18. května. Doufáme, že i letos zachováme dobré jméno na naší mladé muzice. Dále nás ještě v květnu čeká festival v Moravských Budějovicích. Na domácí půdě je to každoročně přehlídka dechových hudeb, která se v letošním roce koná 16. června, na kterou vás zároveň tímto srdečně zveme. Dne 15. října nás na tomto pódiu v rámci seriálu Dechový hude můžete opět vidět. Spolu s námi vystoupí jako náš host Vlado Kumpan. A nyní uslyšíte polku Mr. Tenorhorn o Miloslava Procházky v podání Ondry Pavluše a Radima Hromádka. Tito žáci se zúčastnili v sobotu mezinárodní soutěže v Ostravě. Radim Hromádko získal čestné uznání, Ladík Pavluš získal třetí místo a Ondra Pavluš byl absolutním vítězem. A dále uslyšíte polku Slavíček, taktéž od Miloslava Procházky a Ivany Štěrákové. Thank you.